Tak, tady mám něco novějšího, jenom v rámci měření. Teďka mám kolem 300 W. No, už jsem to tady nějak vylepšil, aby bylo vidět. 200 V, 300 W. Tak, můžu se zatím, než přijde nějaký výkon. Takže aha, už mě to narůstá. Už mě to narůstá, takže už máme výkon 1300 W. A bude to pěkně možná vidět teďka. Takže máme externí měření. Tady toto. To mění. Při tím plným výkonu už jsme to trošičku vylepšili, takže asi 220 V. Mám přepínání na střídavý, který opravdu ukazuje přímo zátěž. No, jak se mění v rámci. Tady mám počet fotopanelů. No, mělo by to být vidět na 5. No, tam už to nepřepíná, protože mám vyšší výkon. No, mám 9, tak to mám přepínat 9. Jakmile se mi sníží výkon, počkám, jak se sníží výkon. Tak. Teďka má 1200 W. Ano, teď mě to jde rapidně dolů. Takže teďka můžu ukázat. Takže nižší přepínání. No, tam je potom nějaká hranice. 5 fotopanelů. 6, 7, 8, 9, 10. Podle nařízení. Samozřejmě se mění na 5. Pokud začne zvyšovat výkon, tak to samozřejmě funguje tak, jak by mělo. Tak. Ještě můžu ukázat přepínání zátěže v plném výkonu. Jo, teď to mám odlehčený. Tak, teď mám plný výkon. A zapínám další zátěž. Teďka jsou 4 kW, 3,5. Teďka jsou tak 2.